Tak dost! Otíku, jdeme na to. Jo. Vyměnit! Teď si vás, mládenci, vyzkouším a rozstřídím vás do družstev. Připraveno. Tak pojď. Jak se jmenuješ? Já, Janeček. Šestý družstvo. Chtělo by to větší postřeh. A to už se tu naučíme. Další. Jak se jmenuješ? Okurka. Máš to? Jo. A jedem. No vidíš, to bylo lepší. Pátý družstvo.